Na Rádiu 1 začínají odvážné palce. Ahoj Ivčo, ahoj Franto. Ahoj. Ahoj. Dnešní den opět nemáme Honzu, který teda opravdu už třetí týden s námi není a už začíná mít trošku obavy, jestli vůbec se ještě věnuje filmům a seriálům, ale snad jo. Víte o něm něco? Já jenom vím, že dneska je u rodičů na návštěvě, proto se nemohl připojit k nám. No tak dobře, tak to je zase chvályhodné, takže to v tom případě je omluven, ale příště už ho dotáhnout musíme. My se budeme věnovat filmům, které viděla Ivča, a to většinou, nebo většinou, něco nového. U Františka se nic moc nového, i když vlastně tentokrát konečně tentokrát, taky jeden nový ano. film. Tentokrát jeden nový film, ale můžeš už o něm vůbec mluvit? No, proč bych nemohl? Jo, no tak jo, tak Františku, to je dobře, že jsi viděl nový film, jmenuje se Fatman. Je to, film je Fatman a je to film o tom, jak Santa Claus, o tom, že Santa Claus tedy skutečně existuje, žije na Aljašce se svou černošskou manželkou, je teda takový starý a takový rozmrzelý a znechucený životem a svou prací, protože děti jsou čím dál hnusnější a neposlušnější. On musí roznášet čím dál víc uhlí a aby ekonomicky fungovala celá ta jeho továrna na dárky s těma elfama, tak on je vyplácen americkou vládou podle toho, kolik roznese dárků. Takže čím méně roznese dárků, tím má méně peněz a teď už prostě není schopen to ekonomicky ukočírovat, takže se snaží nějak řešit svoji problematickou situaci, nebo přemýšlí případně o tom, jestli na to vykašle na všecko. A současně, nezávisle na tom, jakýsi miliardářský synek se naštve, že dostal pod stromeček místo dárku uhlí a najme si nájemného vraha, aby vypátral Santu Klause a zastřelil ho. A ještě tam jsou nějaké podzápletky. A takhle, možná to zní hrozně zajímavě, jak jsem to řekl, a ten film bohužel není ani zdaleka tak zajímavý, jak by se mohlo zdát z krátkého shrnutí jeho děje. Bohužel. Je tam, já bych řekl, že ten film má několik zajímavých konceptů nebo několik potenciálně zajímavých elementů svého námětu, ale scénář se opravdu nepodařil a spousta těch věcí je tam opravdu tak jako jenom načatá, celý třeba je tam dlouho budovaná podzápletka s tím, že nemají elfové co dělat, tak aby prostě měl Santa Claus peníze, tak ty elfy pronajme americký armádě, aby vyráběli nějaký zbraňový systémy a furt čekáš jako co z toho bude a ono prostě vlastně z toho není nic potom vůbec. A takže bohužel ten scénář není nic moc a bohužel to není nijak extra dobře natočený a hlavně je vidět, že to bylo teda opravdu strašlivě laciný. Takže třeba tam dojde v průběhu toho filmu k té vánoční noci, kdy teda ten Santa opravdu roznáší ty dárky po celé země kouli, ale ani vteřinu z toho nevidíme a obávám se, že to fakt je proto, že prostě na to neměli, aby to natáčeli. A jsou tam jiné věci, kdy prostě je vidět, že těch peněz by to chtělo trochu víc. Takže vlastně o tom říkám samý ošklivý věci, ale ten film má jedno teda úžasný plus a to, že toho Santu Klause hraje Mel Gibson, který jednak prostě teda skvěle vypadá a fakt ho jako skvěle hraje. Kdyby celý ten film byl opravdu jenom o tom, jak je ten Santa prostě jako nasranej, rozmrzelej a teď jako neví co dál a naštěstí má tu milující manželku, tak prostě tak by to bylo opravdu jako hezký prostě psychologický drama lomeno černá komedie, která by se mohla odehrávat opravdu v jedné místnosti, ale bohužel prostě ten Gibson je tam 30 minut z 90-minutového filmu a zbytek jsou prostě jiný podzápletky a ty jiný hrdinové, který fakt jako mě skoro vůbec nezajímaly. Takže bohužel já tomu dávám palec dolů a vaše vychutnání si tohoto filmu bude záležet prostě opravdu čistě na tom, jak moc chcete vidět prostě naprděnýho šedovlasýho Mela Gibsona 30 minut. A stačí trailer možná na to pošušňání? Trailer jako trochu vám jako tu atmosféru nadhodí a bohužel prostě ten trailer vám přislíbí, obávám se víc, než co potom ten film vám dodá. Fatman tedy jeden palec dolů. No a my se teďko můžeme přesunout k dokumentárnímu filmu Alchymická pec, který viděla Ivča.
Což je zajímavé, protože to je vlastně tak trošku dokumentární film, který vznikl na objednávku. Ano. A je to vlastně, co se týče té premiéry, tak je to v podstatě novinka, kterou můžete vidět, je to v podstatě ten stejný systém jako Frem. Dokument český, který se dlouho chystal do kin a vzhledem k tomu, že prostě ty kina pořád jsou zavřený, tak se nakonec rozhodl, že se do kin dostane někdy v roce 2021, ale že už nebude čekat na tu premiéru a udělá online premiéru. Takže pokud ho chcete už vidět teď, tak od pondělka je k dispozici na různých VOD platformách, jako je DaFilms nebo Aerobot nebo další. A myslím, že to stojí, zvlášť čím víc máte rádi Jana Švankmajera, tím líp. Ten film vlastně dělali jeho mladší spolupracovníci na jeho posledním filmu Hmyz. Tam to vlastně jako začíná, když se Hmyz dělá ještě. A pak je to takový jako portrét Jana Švankmajera, co dělá teď, potom co skončil tu svou filmovou kariéru, který se proslavil všude ve světě. A my tam sledujeme, jak třeba v Nizozemsku, myslím, připravují nějakou jeho velkou výstavu, ne úplně podle jeho instrukcí, jak on prostě je jako doma a říká, jak mu prostě ten čas tak jako protejká mezi prstama, jak něco někde pracuje v ateliéru, nebo jako kresby, nebo něco tvoří z kostí třeba, jak prostě na nějakých různých setkáních, na setkáních surrealistů. A vlastně jsou to takový fakt jako střípky z jeho momentálního života, přičemž jsou tam někdy i, je to dost otevřený dokument, díky tomu vlastně, že fakt jako vlastně on podílel na té produkci a tom filmu. Třeba celý to končí, že on vzpomíná na to, jak těžce se zvládal smrt své manželky a velmi úzký spolupracovnice Evy Švankmajerové, takže je to fakt jako někdy až tak jako hodně intimní. Jsou třeba vzpomínky taky na to, jak zkoušel brát LSD a měl z toho příšerný zážitek. Se omlouvám za mého psa, který tady teďka hlídá. A vlastně ten film si myslím, že je fakt jako zajímavý, když třeba se opravdu týká hodně Jana Švankmajera a jeho osoby. Ty kluci, kteří to dělali, se snaží ten film vlastně ještě nějak ozvláštnit, že třeba tam používají spoustu ukázek z těch jeho filmů, hlavně třeba jako z Alenky, nebo, což se mi docela líbilo, že vlastně ty normální jako záběry, kdy třeba jenom se dívá na to, jak Jan Švankmajer jí rybu, tak natáčí vlastně v takovém jako obraz, že to vlastně přepnou do takového jako trhanějšího, černobílého, jako takového jako patinového obrazu a najednou to působí úplně jinak, i když vlastně, a některé ty záběry tam vidíme jako normální kamerou, jako a potom vlastně touhle a vlastně to fakt jako najednou vidíme, jak ten obraz dělá úplně jako ten zážitek nějaký jiný, nebo když se do toho dá přesně ty zvuky, které Švankmajer používal ve filmech, nebo prostě detaily a tak. Jako nemyslím si, že třeba je to nějaký, jako není to úplně jako nějaký portrét jeho psychoanalýza nebo jako jeho souhrn kariéry nebo něco takového, je to spíš fakt takový jako tečka za tou jeho kariérou. A příště vlastně jako já nejsem velká znalkyně Švankmajerova díla, ale vlastně i tak mi to vlastně přišlo zajímavý a dám tomu palec nahoru a myslím, že teď zase, pokud chcete vidět nějaký český nový film, tak tohle je ta online premiéra, já si myslím, že taková jako dobře vlastně dobrý způsob, tak jako přístupný způsob, jak se na to třeba podívat, takže doporučuji Alchymická pec. Alchymická pec, jeden palec nahoru a teď zase půjdeme k jinému filmu, tentokrát už František, která zabrousil opět trošku do historie, ale ne do tak velké historie jako minule, když to bylo Zpívání v dešti, protože se podíval na film z roku 2012, který natočil jako docela takový zajímavý režisér Derek Chafranche a ten film se jmenuje Za borovicovým hájem. S Ryanem Goslingem a Bradley Cooperem a Evou Mendes v hlavních rolích. Já musím říct, že já jsem teda věděl tak jako matně, že tento film existuje, ale tak jsem se jako konečně teďka odhodlal, podíval jsem se na něj, od toho režisera jsem nic jiného neviděl. A v tom filmu se sešli herci, který shodou okolností dost z nich dneska je třeba slavných a tenkrát ještě tolik nebyli, jako Mahershala Ali, Ben Mendelsohn, a kromě toho teda už jako slavný tehdy Ryan Gosling, Bradley Cooper, Eva Mendes, Dane DeHaan, Rose Byrne, Ray Liotta.
A překvapivě, myslím, že nejeden z nich tam předvádí podle mě nejlepší herecký výkon své kariéry. A ten film mi přišel úžasný. A opravdu mě to jako až jako, nebo tak jako příjemně šokovalo několikrát během toho filmu, kdy ten film prostě je... asi nebudu rozebírat, o čem ten film je, protože jako jeden z těch příjemných zážitků spočíval v tom, že několikrát se překlopí vlastně úplně jako nečekaným způsobem někam jinam a pořád jakoby dává nějaký smysl a pořád to nakonec dospěje k něčemu, kdy to ve mně zbuzovalo dojem, že všechno tam jako mělo své místo, co tam předtím bylo. Ale co mi líbilo, jak si ten režisér a teda taky scénárista hraje s tím očekáváním divákovým, že prostě už víš, že nějaké věci se nějak točí v hollywoodských filmech, on to schválně udělá jinak, schválně je tam najednou uveden na scénu vlastně nový hlavní hrdina způsobem, kterým se to normálně nedělá ve filmech, hraje si tam originálně se střihem, dělá věci, které se jako ve střihu nemají dělat, ale dělá je schválně. Je tam po řekl bych, mnoha měsících mě zaujal soundtrack v tom filmu, což je, myslím, od někoho, kdo Mike Patton, což je, myslím, nějaký muzikant z nějaký kapely, nevím, prostě jako v nejednom ohledu prostě mě ten film moc příjemně překvapil a rozhodně vám to doporučuji, pokud máte chuť teda vidět 2 hodiny 20 minut dramatu hluboce lidského o, jak se říká, takový to o lidech, kteří jsou v hajzlu. A opět jsem si jako uvědomoval, že by nebylo moc potřeba k tomu, aby vlastně nějaký takovýhle film vznikl u nás. Že tam nejsou akční scény, je to prostě jenom opravdu zajímavý náhled na život a uvažování nějakých lidí, kteří jsou zajímaví tím, jak se chovají, jak uvažují a co prostě nějak jako emocionálně chtějí. A prostě u nás se nějak jako to nedaří, ale ono vlastně ani v tom Hollywoodu se to nedaří. Já jsem fakt dlouho neviděl film, který by se mi takhle jako moc líbil, jako, jak se jmenuje česky, Za borovicovým hájem. Což jsem taky chvilku mi trvalo, než jsem zjistil, proč se to pro Boha tak jmenuje, protože tam o žádným borovicovým háji nikdo nic neříká. To je totiž ten Place Beyond the Pines je doslovný překlad indiánského jména toho města nebo okresu, kde se to odehrává a který se neodvážím vyslovit v originále. Takže velmi, velmi doporučuji. Franto, možná může zkusit i ten první film, co dělal stejný režisér s Goslingem, Blue Valentine, který jsem teda neviděla taky, ale... Skoro jsem chtěl říct jiné slovo, ale už jsem si opatřil dva jeho další filmy, které si chci... Ten třetí, To světlo mezi oceány, který jsem viděla, tak ten ti já až tak moc nedoporučuji. Jo, já koukám, že teda jako zase lepší hodnocení má To světlo mezi oceány, než ten Blue Valentine. To mi přišlo jako velmi, velmi uplaké melodrama. No tak. Zase naopak, co se týká Blue Valentine, tak Blue Valentine je opravdu pro mě jeden z nejúžasnějších filmů, co jsem kdy viděl. Je to velmi citlivý, je to velmi chytrý a právě, že na rozdíl od jiných vztahových filmů, tak to není uplakaný a je to naopak velmi civilní. A není to něco hodně podobného jako to Marriage Story nedávný? Nejsem schopný posoudit, protože jsem neviděl Marriage Story, ale vím, že z Blue Valentine v tu chvíli, kdy jsem ho viděl, a to už je film z roku 2010, tak jsem byl zcela nadšený a tam byl vlastně mimo jiné třeba Ryan Gosling dokazuje, že nejenom, že teda, jako když chce, tak je skvělý herec, ale taky, že je výborný zpěvák a muzikant, že tam zpívá a hraje. Nicméně ještě je potřeba stejného režiséra, jehož příjmení opravdu už po druhý dávat nebudu, protože myslím, že i poprvé jsem se dostatečně ztrapnil, tak on má na svědomí vlastně z letošního roku ten prosto úžasný a neuvěřitelně empatický, ale až bolestný zážitek, který člověk má, když sleduje seriál Bludné kruhy v originále I Know This Much Is True s Markem Ruffalem v hlavní roli. Takže netočí špatné věci. A jedno, které mimochodem jenom, já jsem ti nechtěl do toho skákat, protože ten odstup je vždycky dlouhý. Mike Patton je člen formace Faith No More, kterého posluchač rádi je na opravdu velmi výrazně a dobře zná. Mně to bylo nějaké povědomé.
Ano, takže tvůj pohled nahoru za Budovicovým hájem, což je dobře, to jsou přesně takové ty věci, které jsem rád, že se v Palcích teď vytahují a vlastně na ně teď konečně je čas, protože jsme i od spoustu posluchačů říkali, že by byli rádi, kdyby občas byly vytaženy na světlo světa nějaké filmy, o kterých se moc nemluví a stále by za to, ale teď možná se můžeme ještě vrátit k filmu. A to vlastně nevím proč, Ivčo, to nějak vysvětlí Případ mrtvého neboštíka, česká komedie, která měla premiéru ještě v lednu? Já to vysvětlím. Ono totiž se blíží ceny České filmové kritiky a my už dáváme dohromady vlastně hlasovací tabulku a všechny různý jako screenery na to a vzhledem k tomu, že vlastně u nás se i v některých kategoriích dávají takové jako návrhy, o kterých lidech se vůbec bude hlasovat. A náš milý kolega Mojmír Sedláček, kterého velmi zdravím a který má na svědomí to, že jsme vlastně propojeni i se CNN Prima a že tam existují ty články a je tam odkaz na YouTube, tak ten tam navrhoval Hanu Wagnerovou za Případ mrtvého neboštíka. A tak jsem to vzala, že jsem teda ten film neviděla a doplnila jsem si ho z těch teda hlasovacích screen, který my teď máme k dispozici. To znamená, že já vám neřeknu, kde přesně ten film teďka uvidíte, ale myslím si, že vzhledem k tomu, že už měl teda tak dlouhou premiéru, tak třeba někdy brzo by se mohl objevit nějaký komerční televizi. Mám pocit, že snad Nova do toho dávala nějaký peníze. A pokud se takhle objeví, tak jako ideální by to bylo, kdyby se objevil během svátků, protože to je takový ten typ filmu, který si nejvíc užijete, když budete prostě někdy odpoledne přejezený cukrovým na gauči a nebudete schopni vůbec myslet ani se zvednout. Já jenom přeruším, že jsem ho viděl taky. Jsem si teď uvědomil. A ty jsi o tom asi mluvil, že jsi měl premiéru v kinech, ne? Byl náhodou někde u kamaráda na chatě, takže to muselo jako už nějakým způsobem někde jako vyjít na nějakým nosiči. Koproducentem filmu je Prima a ten film je normálně k půjčení třeba na jejich i Primě. No vidíte, takže už se ho můžete klidně půjčit, až budete někde přejezený cukrovým na Vánoce. A hele, jako já se vlastně, je to takový ten film, který je vlastně jako špatný a že vtipný. On teda nemůžu říct úplně, jako, že by byl nezáměrně špatný, nebo takhle. On ten film se nebere vážně. Je to prostě parodie na nějaké jako kriminálky, který fakt jako ty postavy nebere vážně a chce dělat spoustu vtipů. Akorát ten film si o sobě myslí, že je mnohem vtipnější, než je. Jako některé vtipy jsou vtipný, tak jak asi jsou zamýšlený. Některé jsou vtipný tím, jak jsou naprosto jako absurdní a jak jsou trapný a jak prostě to vypadá, že fakt scénáři tam dali všechno, co se napadlo. Dost se to táhne, jako musím říct. Pomáhá to, že to natáčení v Olomouci, takže tam jsou takové jako hezké lokace. No ale jako, tak jako když člověk od toho nemá vůbec žádné očekávání, a nemůžu říct, že bych tomu mohla dát teda palec nahoru, ale vlastně to fakt jako bylo zase tak jako hrozný, jak jsem bych se třeba bála a fakt jako někdy jsme se zasmáli, protože ty vtipy fakt byly úplně jako trošku WTF. Je to vlastně tak jako taková, někdy je zajímavý prostě vidět vlastně takový jako velmi komerční český film, který se odváží do kina, kde za to jako chce, aby lidi dávali peníze a vidět to, jak jako, co vlastně se takhle u nás točí, jako fakt jako komerční, jako komedie to má být, což myslím, že není úplně povedený, ale to není tak jako k nepřežití. Takže já vlastně to jako nechci úplně odsuzovat, no. Ne, že by ten film prostě, že by v něm nic nebylo, ale samozřejmě jako já si myslím, že nějaká jako dobrá česká komedie mohla vypadat trošku jinak a být trošku na větší úrovni, ale spíš mi to přijde, že to je fakt jako televizní film a nedovedu si představit, bych jako za to chtěla dát 180 korun někde v kyně. Co ten herecký výkon té dámy teda, kvůli které... Ano, a pro, jsem se ujistila, že pro Hanu Wagnerovou hlasovat v této roli nebudu. A tvůj palec teda dolů, jo? Dolů, no, ale tak jako pobaveně. Já jsem si ještě... Tak tomu je to chce doplnit, já mezi tím půjdu aspoň otevřít dítěti, které se zapomnělo klíče. Já jsem si teďka uvědomil, že opravdu jsem to viděl, ale takovým tím způsobem, že jsem to neviděl jako úplně celý a různě jsme přitom se bavili a hráli společenské hry a běželo to tam jako v pozadí. A musím přiznat, že z toho teda, jak jsem ten film nekompletní viděl a nebudu ho teda hodnotit, se mě jako příjemně překvapil, protože podle trailerů a jako nějakých propagačních materiálů jsem z toho měl vyloženě jako hrůzu a jako aktivně jsem se tomu filmu snažil vyhýbat. A pak mě překvapilo, že ona to, jako u nás se točí spousta komedií, většina jich hrozná, ale tohle to není
tohle to není komedie, to má být opravdu parodie absurdní ve stylu těch bratří Cakrů nebo vlastně podobných věcí, které už se netočejí dneska ani v tom Hollywoodu moc. Nebo Mela Brookse, že ten humor je opravdu jako úplně absurdní. A musím říct, že což se mi opravdu stává u českých filmů málo, že jsem se jako několikrát jako zasmál tomu, jak mi přišel jako dobrý nápad nějaký scénaristický tam. Druhá věc je, že to celý je hrozně laciný a nemoc dobře režírovaný a tak dále, bohužel. Ale možná se na to ještě jako podívám na celý a nejsem si jistý, jestli mě napadá jako... Co? Abys věděl, jestli pro to budeš hlasovat. Že bych hlasoval pro ten film, ale jo, vlastně na kategorii scénář nemáme vlastně už, že? Máme scénář, máme. No ale ten je sloučený se spoustou ostatních věcí. Nevím, není, scénář je? Máme, sloučený máme. Není. Protože teď si, tak když si tak jako vzpomínám, tak nejsem si jistý, jestli jsem viděl něco, u čeho bych jako víc ocenil scénář, než u tohoto filmu z českých. Takže klidně tomu dej body za scénář. Já myslím, ještě uvidíme. A palec se neodvážím, protože jak jsem říkal, se přitom dělali různé jiné věci a vlastně neviděl jsem to takovým tím způsobem, jak bych měl, abych to hodnotil. Takže palec ne, ale to, co jsem viděl, mě jako příjemně překvapilo, což jako je výjimečné u českých filmů. Takže Případ mrtvého neboštíka, jeden nezralý palec nikam a druhý palec, který šel dolů. No a ty jsme úplně, a to možná to vezmeme už trošku v rychlosti, Ivčo, poslední věc je Liberator. No, já jsem jako Liberator chtěla spojit s Bratrstvem neohrožených, protože v podstatě to je takový pokus o nový Bratrstvo neohrožených, který je teďka na Netflixu. A s tím, že to zase sleduje skutečnou jednotku a je jako to, jak prožívala ona druhou světovou válku tentokrát, když byla vyloděná na Sicílii v 43. A ono to nemá moc dílu, snad jenom 4, myslím, ale my jsme teda dali jenom jeden, protože sice ten seriál fakt jako vyniká tím, že je animovaný, což je jako něco jiného. A ty takový ten animovaný, jakože tam fakt poznáte i třeba hlavní roli hraje Bradley James, jaký seriálový herec, který je v tom fakt jako poznat. Ale prostě ten příběh, to je prostě psaný, jako kdyby to byl taková jako náborový rodokap z armádovy, kde všichni jsou úplně dokonalí, hrozně vlastně jednostranný postavy a ten hlavní hrdina je prostě Mirek Dušín, který dokáže úplně všechno vyřešit, je dokonalý velitel, prostě chce pořád bojovat, i když už by mohl jít domů za manželkou. A fakt je tak strašně jako americký hrdina, úplně plagátový, že kam se na něj hrabe Captain America. A fakt jako v tohle mě vůbec nebavilo. Takže pak jsem si jenom u toho vzpomněla na Bratrstvo neohrožených a vzpomněla jsem si, jak dlouho jsem to teda neviděla. A vrátili jsme se k tomu, že jsme se dívali, že se teďka vlastně pořád díváme na Bratrstvo neohrožených a na HBO, kde to pořád je. A to teda doporučuju, protože jsem teda zjistila, trošku jsem se bála, ale zjistila jsem, že i když ten seriál prostě bude mít 20 let, tak pořád jako je hrozně dobrý a prostě nezestárl vůbec. A pořád je fakt jako sledování ty jednoty Easy Company, která jako jak prochází od vylodění v Normandii přes bitvu v Ardenách, prostě po osvobození koncentráku, je fakt jako hrozně jako pro mě emotivní. Ještě o to víc, že se vlastně vracím k postavám, který už jsem poznala. Jak je to prostě fakt jako udělaný, jak každý ten díl je úplně jiný, jak to prostě vůbec nesleduje ty normální narrativní struktury, prostě fakt se na to kašle, prostě jak tam jsou takový hrozně, můj oblíbený film je prostě je Šestý bastoň, kde je takový fakt jako celkem neokázalej jako krize medika, který je prostě jako hlavní hrdina tohohle dílu a pak už tam jenom jako v epizodních rolích. Jako to, prostě to si myslím, že pořád žádný seriál pořádně nezopakoval, že by vlastně byl tak strašně jako a ty díly vlastně byly fakt tak hrozně rozdílný a nevyprávělo by to úplně příběhy jako jednotlivců, jako spíš ty příběhy celý jednotky. A takže doporučuji podívat se znova na Bratrstvo, když se dává novýho Liberatora. Takže Liberator, palec dolů. Zatím teda aspoň z jednoho dílu. Já jsem teda... Já jsem z toho viděl jenom jako ukázky a hodně intenzivně se mi nelíbila ta zvolená grafická podoba, kdy ty si říkala, že to je animovaný, to je normálně natočený televizní film a pak to je prohnaný jako takovým dost jednoduchým počítačovým filtrem, aby to vypadalo jako animovaný. A prostě působí... Tak to vypadá jako animovaný, ale jako v podstatě to nic moc nepřidává, no. No, je to taková jako metoda, aby to jako vypadalo umělecky a moc to nestálo. Takže jako i to je mi dost nesympatický na tom, aniž bych z toho viděl něco a nebudu to vidět. Tak,
Tímto božím slovem jsme uzavřeli dnešní odvážné palce. Děkujeme Františkovi, děkujeme i Ivče, budeme se těšit snad příští týden už taky na Honzu. A na Mikuláše. A samozřejmě na Mikuláše, který přijde... Doufáme, že ty se oblečeš za Mikuláše. Uvidíme. A no, hlavně jenom za Mikuláše. A co se týká kin, tak jak sami jste asi zaregistrovali, tak muzea a galerie v nějaké omezené podobě od teď otevřené jsou, ale co se týká kin, tak ještě si bohužel asi chvíli budeme muset počkat. Takže zatím na VOD anebo na DVDčkách nebo na Blu-rayích prostě se staršími filmy. Díky moc, palce, uvidíme se příští týden. Ahoj. Ahoj.